Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape the Barbershop, budeme tady utíkat od kadeřnice či kadeřníka a máme tady nějakou cutscénu, tak se na ní kouknem. Očividně naše Maki Robloxová chce nové vlasy a ježišmarja, ještě oni mě tu držej? Vážně? Vážně? Musíš se o tamtu dostat. Dobře, přestříhli jsme naše lano a máš tady hezký vysavač, jsem chtěla říct. Vysavač? Používala jste někdy vysavač na vlasy? Já ty ne. Krásno. Mohla bych to zkusit. Ok. Jdeme tady posunout krabici. Jo, ťukej tam na to. To je zajímavý. A jdeme do ventilačky, pokud tam vyskočím. No, taková ta naše klasika, že jo? Hned je. Ano, ano. Máme tady dokonce šampon, rozlitý kondicionér a třeba maska, budeme říkat. Co to? Nebo mejdlo. Maska? Třeba ježiš, ono to udělalo bublinu. Ha, já jsem v bublině. Ježiši. Oh, tak to je mega cool. To je mega cool. Ty si můžeš hejbat, hele. Já se můžu hejbat, jsem se, že mě to tam dovede. A to je cool. To vypadá dobře. A máme tady dokonce se sprayem, taky to nikdy to neskoušejte, je to celkem nebezpečný. Tohle to přesně, aby vám to jako hořelo. A máme tady jakoby spray, nevím, třeba řekněme na stužení, na větší objem a na lesk třeba. A pak tady máme nůžky, které stříhají podle mě takovou, takový ty alobaly, nevím, jestli to je alobal, ale budeme tomu říkat alobal, když jdete ke kadeřnici a jdete si třeba dělat melíry nebo i barvení hlavy, jako ne celý, ale abyste měli takhle ty odrosty vidět a pak barvu, tak na vás právě dávají takovýhle alobaly. Prostě, chápeme se. Jo, vyskoč. A musím to stáhnout, takže teďka jdeme jako do půdy. Jo, podkroví, jak se mu říká, že jo? Ano, podkroví půda, podkroví a utíkáme dál a dokonce je tady, mají tady špatnou podlahu, měli by si to zkontrolovat, nějakou revizi by měli jako udělat, ne že ne? Trošičku, jo. Je to trošku nebezpečný. Je. Yeah. Barber nás zavřel. No. Fakt se jmenuje Barber, já to fakt jako, no. Neměli bychom tady být. Kurňa, Maki, zdrhej. Utíká za náma. Jo, no, jde, ale velmi pomalu, chodí jak zombie. Já bych očekával, jestli nemá jako v ruce nůžky, ale nemá, no, taky to dobrý. Sakra ne, zavřela se to, škoda, já myslím, že za náma půjde. Tady máme břitvy. Ježiš, to bych fakt chtěl, ty kráso, aby nás to ještě obřitovalo. No, moc v dnešní době už břitvy nejsou jakože používaný, krom barbershopu, jako v realitě, myslím, jako doma. Je to jo, doma ne, ale v těch barbershopech se docela dost ty břitvy jako používají, ale já jsem tam teda nikdy v životě nebyl, teda se přiznám. No, tak proč asi, protože to můžeš zase navostřit a furt je to, že je jako dobrý. Jo. To, že žiletku nenavostříte. Počkat. Cože? Na hlavu? Víš, ten týpek neměl obličej, barvu, to co? To byla figurína, najednou si čistá figurína na tebe ťukla. Co? Proč najednou přiletělo? Kladivo. Taky kladivo. Okej, a teď by to může zničit. Oh, jo, třikrát hustý. Do toho třískneš. Vlastně z barbershopu jsme se dostali do vězení a teďka jsme někde v lávě. Teďka to vypadá, kdyby jsme se dostali do nějaký jiný doby a jsme v hradu. Jo, zase, přesně, jak minule. Tak to vypadá. A ty figuriny jsou fakt divný. V barbershopu. Nebo je to náhodou, že vyber si svoje vlastní ty? Počkej, to musíš. Ty máš vybrat nějaký jako ty? Vlasy! Nějak, aby to byla správná kombinace, chápu to dobře? Jo, Maki? No. Je tady růžová, je klasický ten, já už to vidím. Přesně. To tam dokonce mám. Teďka je pohybat už jenom s modrým. Jo, jenom s modrým. Jo, mám to. Taky, dobrý. Mám to. Ráda, ižmář, to je taky docela zajímavý. To by mě jako nenapadlo. Tady máme, ježiš, co to je za rohury. Pouštíme asi teplou a studenou vodu? Předpokládám. Ale nevím, co je ta fialová. Možná bych to přirovnala k vodě, která je už napuštěná třeba nějakým tím. Já bych to přirovnala k tomu, že to není teplá ani studená, ale je to vlažná. Teplo, vlažná voda, no. Já to, jsem že jsi chtěl říct. Teplo, studená. Dobře.
To nikoho nenapadne, no. No to fakt ne. Už nekoukej. Nebo to mohlo být v podstatě něco jako když myjete auto v myčce, tý ruční, tak to mohla být vlastně ta voda s tím šamponem dohromady. Jo. A mohli jste mít jako růžovou pěnu. Ano. Tady máme trubky teda s tou teplou a teplostudenou vodou. Jdeme do trubky. A jdeme do trubky, dívím se, že se tam vůbec vejdeme. Co to je tohle? Jo, takhle jdeš po tom dřevě, jasně. A musíš skočit. Jenom prostě je asi lávka. Jo, já jsem se teďko koukal, ale nic jsem jako ohledně toho ještě jiného nebylo. Co dobrý, to jdem zmáčknout něco. Zmáčkli jsme to. Jo. Zmizí zelená takhle voda. Tohle je taková v podstatě, jak kdybychom teďka byli u Simstovej v té továrně. Okej, já jsem umřel. Že to je ta toxická voda, jak tam všude je. Ta radioaktivní. Myslíš z tý hry? No obecně jako v Sims novejch, jo. Tady máme dvě páky, který musíme teda otevřít, nebo který musíme zmáčknout, aby jsme otevřeli dveře. Tak máme jednu. Ano, jedna páka, ano. Tak mám jí. Teďka jsem očekávala třeba ještě jako by bylo cool, kdyby se otevřela jenom půlka těch dveří, jak tam je vlastně ten trojúhelník. To by bylo hustě. To by byla sranda, že? Ale stejně bys projít nemohla. No, nemohla, ale bylo by to cool. Bylo, no. Tak druhý. Vlastně tohle jsou takový ty dveře, jako kdyby v podstatě, jak musíte tam dát oba dva, nebo musíte tam mít dva lidi, kteří mají dva stejný klíč, a ještě tam dávají třeba tu sítnici, no. Nebo otisk a takhle. Nebo najednou. Najednou. Přesně. Většinou ještě. Yeah. Teď jsme venku. Utekli jsme, očividně. Ale on je furt za náma. Očividně ukradl golfový, vozík. Jak to říct, vozík, ano. Asi v blízkosti máme golfový hřiště. A vypadalo to jako kdyby měl nějakou, ne že bazuku to ne, ale k brokovnici nebo něco takového, takže možná chytá. Je! Dobře, byla to spíš jako bazuka. Je granátomet mě přijde, že to spíš. No, něco takovýho. Dobrý, už mě nedohnal. Já mě strefil, takže to. Chtěla jsem říct, že má jako brokovnice třeba jako na střílení holubu nebo něco takového, bažantu. Co? Bohužel ne, no. Střílení holubu. No jasný. Ok, jsem tu. A paráda. No musíme přejít tohleto, no. Projel. Musíme přejít teda tohle. Opět tady máme tyhle, ty nevím, co to je. Mám na to mačkat. Bublina. Jo, se jdeme bublinu. Já chci taky. On mi sebral tu bublinu. No tak pardon. Ne, ty, on. A počkej, je tamhle. Já jsem si říkal, kde je klíč. Tady je nahoře. Mám klíč. Aha. Tak, odekni mi to. Takový strom. A jsme na konci. Máme tady krásný konec. Ano, otevřeme ten klíč. Teda zámek naším klíčem zlatým. A opět tady máme tuhle tu naspíděnou věc, ten krásný poťák, ten si brát určitě nebudu. Očividně to stavěli asi děvčata. Je to možný. Vypadá to tak, ok, ty jsi hezky. Je to připomínám. Jenom. To máš za to, že běháš takhle moc rychle. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.